jestli je ve vodě. Dobrej. Pojďte za mnou, tady. Vy jste to snímá, nebo? Striptease? Dobře. Jsi brala malé družstvo, víš? Jsi stříko. Nevím, asi všichni. Chceli být šest, jich mělo být 5+1. A u tě někdo není? Nebo nohama ho začnou, ne? Ajejej. Úplně jim skozu. Taký borbaň. Ty vůbec, on úplně skozu. Potřebujeme na místo zdravotnické záchranné služby. Postiženého máme na břehu, vytahujeme ho ven příjem. Veliteli Kopřivice ze strojní. Kde žijí přesně, teda jsem zraněný? Jo, je tady. Necítí dolní část těla, takže se jedná asi o poranění páteře. Je tady mít takové podplazení, jo, byl tam asi půl hodiny, jinak si pan nestěžoval na nic. Komunikuje, vnímá, spolupracoval, jo. Pusli, zkusíme opatrně, protože mírně přijal jo. Na tři asi, jo. Raz, dva, tři, jo. Dobrý, raz, dva, tři, čtyři. A jdeme už tam, jo? Raz, dva, tři, čtyři. Už tady chodí. Převožil. Už to rozchodil. Dobrý pomalinku, jako. Tak. Takže přidat je všichni. Musí osoby pomalu přidat za krávné služby, jo? Zjistíme, jestli jedeme ze správné strany. Jestli jedeme z